Slavnost ukončení hospodářského roku byla kdysi neodmyslitelnou součástí kulturního života v obcích a městech. Dnes už se ale na oslavu sklizně v samotném závěru léta zapomíná. O obnovení této tradice se postaral Zlínský kraj, který letos po sklizni pšenice, ječmene a řepky hlásí po vlně veder průměrné výnosy. Dožínky oživily dění v obilnici regionu, tedy v Kroměříži, před 7 lety. Postupně se z nich stal mezinárodní festival. Máme dvě velké novinky. Jednak předvečer dožínek sobotních, tak v pátek bychom chtěli věnovat prezentaci nějakého vybraveného mikroregionu. Buď z Zlínského kraje, ale může to být mikroregion zahraniční. Včera jsme tady měli mikroregion Dolní Polšavy, měli jsme tady otevřenou výstavu krojů a bylo to velice milé, příjemné. Druhou novinkou krajských dožínek je sobotní gala program, který souvisí s nehmotným dědictvím UNESCO. My jsme vlastně začali přemýšlet, že ten gala program by měl představit to nejlepší, co v tom folkloru a world music existuje, a to je právě ten posvátný seznam nemateriálního dědictví UNESCO. Bohužel v naší republice známe jenom v zápisech ty 2 zápisy nebo 3 zápisy jízdu králu Verboň, ale už třeba nevíme, že Chorvati mají třeba 10 zápisů. Do Kroměříže tak dorazili například hosté z Indonésie, Maroka, Slovinska nebo Litvy. Představil se i taneční soubor Hradišťan s originálním pojetím jízdy králů nebo hudebníci ze Slovenska Duša Fujary. Tento lidový nástroj je totiž také zapsaný na seznamu UNESCO. Nejdůležitější částí dožínek ale stále zůstává dopolední program na Velkém náměstí, kde se předává dožínkový věnec hospodáři Zlínského kraje hejtmanovi Stanislavu Mišákovi. Nemohla chybět ani lidová píseň Ach, synku, synku. My bychom měli být hrdí taky na ty naše zemědělce a kupovat jejich produkty, abychom si nemysleli, že všechno dovezeme. Nedovezeme. Za chvilku nebude za co. A proto, prosím vás, važme si našich zemědělců za to, že jsou, a věřme, že taky najdou nástupce. V České republice by se totiž měl pěstovat dostatek výživných plodin, nejenom těch technických. Poté, co k divákům promluvili hosté, mezi nimi i ministr zemědělství Miroslav Toman a viceprezident agrární komory Jindřich Schneiderla, došlo na předávání cen v rámci prestižní značky regionální potravina Zlínského kraje. Mezi nejkvalitnější výrobky se zařadila čertovská klobása z Otrokovic, acidofilní mléko Jahoda z Valašského Meziříčí nebo Talašovo kysané zelí z Tlumačova. Ty nejlepší potravinářské výrobky byly k ochutnání v Sala Tereně v arcibiskupském zámku. Živo bylo i na jeho nádvoří, a to celou sobotu. Kromě kulturního programu se tady ochutnávalo a hodnotilo pečivo. Na slavnostech chleba se představili pekaři ze Zdounek, Přílep, Třebětic či Uherského Hradiště.